už jsem si to přál. Doufal jsem, že to dopadne, že se kluby domluví a dopadlo to dobře, takže jsem za to velice rád, no, že jsem tady. Jsem takový univerzální, ale teďka to místo myslím si, že mám na stoperu a maximálně ještě střední záložník můžu, ale spíš bych viděl toho stopera. Hlavně když jsem před rokem odcházel z Mladé Boleslavy do Liberce, tak vůbec by mi nenapadlo, že po roce budu přestupovat a hlavně by mi nenapadlo vůbec do Slávy, že jo, velký klub, velká výzva je to tady a budu chtít dokázat, že se nezmýlili a budu chtít, aby jsme byli úspěšní. Ne, to nezáleží samozřejmě na mě, ale na celým týmu a potom se to bude odvíjet dál. To je vidět, že to je prostě velký klub a že je to tady domácí prostředí, které bude, doufám, to nejlepší a budeme doma neporazitelný. Já bych to v cíli a hlavně bych chtěl, aby byla Slávie úspěšná a to bez ohledu, jestli se mi bude dařit. Samozřejmě bych si přál, aby se mi dařilo, budu chtít dokázat že a probojovat se do té sestavy. Vím, že tady je kádr kvalitní, neskutečně kvalitní a hodně skvělých hráčů je tady. Ale hlavně bych si přál, aby byla Slávie úspěšná. To je to asi to nejlepší, co bych si já sám za sebe přál. Je pravda, že tady ta konkurence je velká, samozřejmě budu dělat maximum a pak se to rozhodne na hřišti. Samozřejmě ty kluci budou chtít taky trenérovi dokázat, že by jsou právě oni ty, kteří by chtěli hrát, tak o to víc to bude náročnější, ale uvidíme, jak to celé dopadne.